Dorazil jsem do Las Carboneras, mělo by to být asi 8 kilometrů, takže máme zabaleno. Doufám, že se ta oblačnost trošku rozpustí a bude lepší viditelnost. Tak tady ještě tohleto malé náměstí, kanárský domky. Tak tady začínám, se běhnu dolů tou vesničkou. Tady za mnou ještě jednou pohled do kamína Chinamáda. Naproti jsou vidět takový schody do nebe. Tam tudy trasa vlastně vyvede. Tak tady máme ukazatel. Uvidíme, kam až se vlastně dostaneme. Je to zase něco jiného, než jít tady v Anaze vlastně těma pralesama, kde takovýhle výhledy potom nejsou. Tak o kousek výš, a zase výhled trošku na jinou stranu. Ta flora je tady fakt zajímavá, se to tady míchá. Vykouknete na ty oblohy před váma. No tady ta zeleň zase už je vzrostlá. Tady ten kámen, jestli to čtu správně, tak nějaký roh Tenechias. Možná se to takhle ve španělštině úplně nečte, ale je hodně zajímavý. Tady přede mnou další velký kámen nebo skála, to je rok Taborno. Tady se jde takhle po úbočí a krásně je vidět potom to okolí, to údolí a naproti potom ty obrovský masivy. Hodně motýlů, nevím, jestli na tom videu budou vidět. Hodně ještěrek tady občas přebíhá přes tu cestu. Ptáků, těch je tady taky asi dost, slyšíme tady zpívat. A tamhle potom už výhled na oceán. Tak jsem asi ve třetině trasy, tak teď tady pro změnu zase klesám. Ale ty cesty jsou tady skvělé, jsou vyznačený. Pokud je to komplikovanější, tak je tady takovýhle zábradlí. Tamhle v dálce hodně zajímavá chata s neskutečným výhledem. Tady místo i na nějaký piknik. Tady úplně nevím, jestli to bude vidět, ale zvednu to. Je tady hodně polí i. Půjdu tamhle vlastně nahoru, tady k těm výběžkům. Tak teď jdu asi kilometr tady po té silnici. Musím říct, že mi to vůbec nevadí, protože lemovaná stromama, z druhé strany skála. Tady jsem došel na jeden z takových menších pointů. Dá se tady i posadit. Tak se podíváme, co tady uvidíme. Tady je vlastně ten jeden vrchol, jak jsem říkal, že se k němu pomalu dostanu. Tam jsou ty zajímavé domy přímo v těch skalách. Cesta vypadá, že tady je. Kousek nade mnou mraky. Máme se nějaký další domy. Uvidíme, jestli se tam dá projít nebo ne. Ani nevím, jestli tam někdo bydlí nebo nebydlí. Taky nemají špatný výhled. No, takže tam někdo bydlí, protože je otevřený okno. A neuvěřitelná stavba. Prostě ve skále. Musím teda říct, že ta architektura těch baráků v těch skalách je neuvěřitelná. Ten má i satelit, antény, fotovoltaiku. Teď úplně nevím, jestli tady, nebo jestli tady. Tak zkusíme tady. Tak mají tady takhle pole. Vypadá, jsou to brambory. Tak jsem oběhl tady tu skálu. Tady z druhé strany zase úplně jiná anaga, trošku drsnější. Tamhle potom taky takový zajímavý hřeben nebo vrchol. Území je tady strašně rozmanitý. Tady jsem došel až k Plaza San Ramón, či na Mádě. Takhle proběhnu, tady se dá podívat do údolí. Malby. Budu se podívat tady blíž k těm domům v těch skalách. Neuvěřitelný.
kolik to muselo dát úsilí. A tady je důkaz, že tady někdo bydlí. No a potom se dá takhle vlastně podívat. Ale ještě jeden mirador. Taky zajímavá cesta. No a tady jsou ty cesty takhle úzký, to je strašidelný ta výška. Je potom výhled. Dá se tamhle potom pokračovat do Punta del Hidalgo. V některých těch úsecích je potřeba dávat bacha. Protože tady ty kameny, aby člověk nezakopal. Už jsou takovýhle rokle a to asi nebylo dobrý. Skání, domy a ticho, klid. Vypadá to, že to jsou spíš takový nějaký víkendový domky, i když tady teda visí prádlo. Tady mají pole. Tady taky zajímavá krajina na cestě zpět. Cesta takhle kamenitá. Výhledy taky zajímavý. Nějaká bývalá asi polojeskyně. Možná když začne hodně pršet tady, tak se tam dá skovat. Tamhle ten vrchol před náma. No a tamhle naproti prostě slyším štěkat psy. Neuvěřitelný, co ty lidi dokážou obydlet. Taky zajímavý. Tady je skvělý, že tato trasa vám dá i takovýhle jako průchod, řekněme, lehkým pralesem, takže je tady všechno. Výhledy, zeleň, prales, zatím skvělý. Tady občas vykukujou tyhle ty hadice a taky ty svádějí vodu vlastně z hor nahoře, kde se schytává ta voda z takových nádrží a pak to posílají a posílají do těch vesnic. Ten se strašně lek. Vyšel nějaký pán. Skutečně pustil jsem ho před sebe. Je to správce tady Národního parku, takže asi takhle občas chodějí. Jestli na trase nikdo nezůstal, nebo jestli je tady všechno v pořádku, po případě, jestli tady nikdo nedělá nějaký problémy. A to si myslím, že je správný. A teď nevím kam, tak já jdu špatně, se musím tady vrátit. No, tam jak jsem potkal toho správce, tak jsem ho nechal předejít a měl v ruce takovou hůl. A už ho tady jako nikde nevidím, ani ho neslyším přede mnou a neříkám, že jdu pomalu. Tak strážce nikde, ten snad musel běžet. Las Carboneras, doleva 1,1 kilometru. Už je tady velká oblačnost. No po cestě další takovýhle jeskyně. Jsou tam i takové jako lavice, takže při nepřízní počasí to tam člověk může skovat. No a tady, když se podíváte tamhle, tak totálně neviditelno. Poslední sestup do cíle. Tam dole už je potom silnice, po který dojdu k autu. Nesmím ani zapomenout na vesničku Las Carboneras. Hodně zelený, hodně baráků potom v těch horách. A tady je potom ještě tabule, kam můžete tady z Las Carboneras vyrazit, ale těch variant je tady ještě daleko víc. Není to velká vesnice, ale strašně zajímavý okolí a úžasný hajky. Tak jsem zpět, jak zhodnotit tady ten hike v okolí Las Carboneras přes Chiamadu a zpět. Tenhle ten je fakt skvělej. Pokud si trasy plánujete sami, tak je jich tady spousta, nebo můžete využít Wikilog, kde už tu trasu někdo před váma třeba šel. Jsou tam i obrázky, že se můžete trošku navnadit a tu trať potom použít, stáhnete si ji do map a ona vás potom provádí těma místama, které vás zajímají. Takže mějte se, skvělý výlet, je asi 5:30, bylo to asi 8 kilometrů, asi 3,5 hodiny, takže zase někdy příště na Tenerife.